připraveno. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A je to odlitý start, takže ještě jednou lépe. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Bezdinovice utočí, Jelca Palána, pravý na koš, je krásný koš. Jezde nabíračka, povedl se, zlomil Savici, Špalek hody poslal Václavovi. Na levém 18-12, takže 18-87 se zapisuje pro tento tým.